Dobré ráno, tak my už jsme ve Vídni na letišti, Kája je tady, Jitka je tady, tam někdo zádu. A jdeme na check-in, cesta byla skvělá, i když hlásil ráno námrazu, tak Kája to skvěle odřídil. A teď už terénu odbavit a počkat, až odletíme. No a kufřík jsem obalil folí, tak snad mi to úplně neodrbou, kdyby trošku, tak já to pak napravím. No a my už se jdem na gate a letíme, už je boarding. My už jsme usazení tady s Kájou a všechno proběhlo úplně hladce, všichni lidi byli milí a my jenom doufáme, že to takhle pokračovat, protože co? A zasloužíme. A zasloužíme, jupi! Tak. Dostáváme přednostně jídlo, protože máme vegetarian a máme tady nějaký ovocíčko, cizrnus, nějaký salátek cizrnový, pak je tady voda, bagetka a tady v tom máme fusilli pasta with tomato, jo, roasted eggplant, takže máme vlastně fusilli těstoviny pomerančovou omáčkou a restovaným lilkem rajčatou, já jsem říkala pomerančovou restovaným lilkem dice, co je dice, to nevím, no a nějaký tu strouhanku na tom, no. A dokonce máme kovové příbory, to je zázrak. Kovové příbory? No to je teda úplně skvělé, takže my se jdeme do toho pustit. Nebo v Šrí Lance. Je tady posun 3 hodiny a venku už, když jsme přistáli, už byla tma a bylo venku 21 stupňů. Takže letíme do teplíčka a jako kytky tu mají fakt krásný. Tady ty zamilkalkusy všude. Jsou 4 ráno tady na Srí Lance, mají tady posun 4,5 hodiny, takže u vás ještě nebyla půlnoc a my už tady jdeme čekat na moje kufry a já už jsem svůj kufr viděla a jede dál. Takže čekáme tady u Korusulu nebo hledáme si kufříky a jsme tady. Tak schválně, má tady na nás čekat odvoz, jestli budeme mít nějakou ceduli. Tohle není naše. A tady, hurá!
penaltyček. Tak přátelé, jsme tady. Je tady fakt vedro. A to jsou 4 ráno. Tak uvidíme, jak to bude přes den. Ale tady už po obědě začínáme nějaký procedury. A my nasedáme do tady toho kočáru. My jsme na místě a tohle to je můj Anětky pokojíček. A ještě trošku pozor dál. Tady máme dál něco. Schody. Šatna. Koupelna. A nevím, jak se tady rozsvěcí. A co to je? Hele, my máme venkovní sprchu. Ty brďo. Tak dál zpátky. My máme venkovní sprchu. Fakt jo. Tady Káji pokojík. Až tu máš až zimu, hele. Mám to až zimu. Aha. Skříň. A ukáš? A ty máš taky asi venkovní, no jo, hele. Máme takhle před pokojem, lehátečka. A ráno se těším na tady ten pohled. Zatím jenom zahrada. Dobré ráno. To je krásný. Postupně a doporučí. A tady máme k dispozici čaje a ginger water. Herbal tea. Iramisu is herbal tea. On je tady i vidět. A takhle tady o nás pečujou. Máme tady připravený čaj, nějaký dobrůdky, vody, no prostě nádhera. No tak jsme na Ceylonu, tak čaj tady musí hrát prim. To z jeho zahrádky. Děkuji. A teďko přes den vám ještě ukážu tu naší sprchu, je fakt jako otevřená ven, tady nám může i pršet, tady je takový efektní věšák a tady je sprcha. A je to napojený vlastně už na koupelnu a na ten náš pokoj. Tak začíná oběd a přinesli nám tady první chod a to je salátek, nějak úplně cítím, jak je nakyselený lehce a bude to hrozně dobrý. Tak máme druhý jídlo a to je rýže, takovýhle nějaký krikríčky a tohle to řekl, co bys řekla, že to je taková řetka? Já bych taky řekla, že to je řetka s kurkumou a Jitka říká, že to trošku pálí, takže to, no tak. A já mám vosky ráda. Já mám vosky, já miluji. Tohle to je jiný. A na závěr zákusek, tohle to úžasný ovoce, tak melon, tyhle ty malinký banánky, baby banana, tohle bude, já bych řekla, že papája. A nemůžu si vzpomenout, Jitko, vzpomeneš si, jak se tady to, taky jsme to jedli, tyhle ty hvězdičky a už si nepamatuju, jak se jmenujou. Ale když si je koupíte v Česku, tak jsou hrozně hnusní a kyselý. A tady doufám, že budou zase tak skvělý, jako si je pamatuju z Thajska. Dobrochuť. No a tady je další pejsok. They are kissing? Yeah. No, too bad. Nešlápni na žádnou. Tak co, Kájo? Ale já myslím, že... Did a dead kiss? Jo. Už to žíraj. My jsme u doktora a pan doktor říkal, že zná písničku o Monice a já ji neznám, tak si ji tady mi ji pustí. To je hezký vyšetření, i z písní. Stupní. Monika! Monika! Já už jsem na masáži hlavy olejem a je to prostě naprosto úžasné. Tak já mám za sebou první masáž hlavy, obličeje, to bylo úžasný, a nohou.
úplně neuvěřitelný relax. Jsem ta celá od oleje, ale to prostě to chcete, to si musíte užít. Tak večeři máme tady na té lodi, poplujeme a budeme grilovat samozřejmě zeleninu. Tak mi jdem nastoupit. Tady na lodi. Je nás tady na tom středisku jenom takhle pár, takže jsme se vešli na jednu loďku a jede s náma i pivo. Bramborová kulička v kokosové mouce, zeleninový salát a takový neuvěřitelně dobrý křupavý věci, který teda nevím úplně přesně z čeho jsou, ale vlastně to bude mouka a něco. Večere probíhá diskuzi, já tady zase si posiluju svůj angličtinu, teda jenom trošku. A je dobrý, že komunikujeme s Němkama, takže ani jedni nemáme angličtinu jako rodnou. A tamhle si blížíme k mostu a za tím mostem už se tady ta řeka, u který jsme vleva do moře, je to teda kousíček od nás. Večeře je tady samo, si nabíráme a tady to je tři vegetarian, tak já jsem si tady nabrala a vypadá to na zeleninku nějakou dušenou, tohle jsem vůbec neodhadla, to vám řeknu potom, to je ta zase ta kulička a tady to vypadá na nějaký dhál s cibulkou. Tak, už jsem ochutnala, tak tohle jsou nudle, takový smažený, dobrý, zeleninka, dhál, cibule a... Jako vždycky nechybí ovoce jako zákusek a tady ještě vám ukážu, Kája tam objevil, že tam byla i dušení zelí a je dobrý. Je výborný, famózní. Tak takhle úžasný, my se tady máme. To je dobroť, co? Je za 10:07, u vás teda o 4,5 hodiny méně, takže se začali sčítat vlasy, tak jsme tady zvědaví. A já jsem vlastně jenom chtěla říct, že často, když letíte v zimě do tepla, tak si myslíte, že tady budou ty dlouhý noci. Ne. Stíhá se tady úplně stejně rychle jako v Česku a stejně tak je to z rozedívání. Já vám úplně přesně nevysvětlím, protože to neumím vysvětlit, ale je to otáčení země a pořád ta vzdálenost od slunce je stejná, ať jste na této polokouli nebo na vítru. My jsme se vylodili a jdeme na pokoj. Já asi budu stříhat chvilku vlog a nebo psát a prostě krásný večer. Máme tu jednu kamarádku, ještěřičku, upokojené. My tady připíme na našeho nového prezidenta, připíme zázvorovou vodou, skoro teplou, ale protože je úplně jedno, čím připijete, hlavně, že připijete a přejeme, aby jsme opravdu teď už měli hodného prezidenta. Na zdraví. Reprezentativního. Reprezentativního, říká Kája. A má pravdu. Na zdraví. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.